Ako v podstatě nič neriešim. Jediné, čo je, ja fakt neznášam rúžovú. Hele, možná to taky znáte. Člověk chce, aby všechno bylo dokonalý. Jsme dokonale vyžehlené vlasy. Pak člověk něco třeba zažije a zjistí, že jsou to takové malichernosti. Přišli jsme na to, že vlastně to nejlepší, co můžeme udělat, je být sami sebou a úplně to neřešit. To, co nebude problém za rok nebo za dva, tak problém není. Čím je člověk starší, tak tím víc prostě chápe, že je opravdu jenom pár věcí na světě, které stojí za to, aby člověk řešil. A rozhodně neřešit, jak u toho vypadáme, nebo kde bychom měli radši být, ale vždycky být spolu. A od té doby, co mám syna, tak řeším jedinou věc, jenom aby byl zdravý. Můžete mít peněz, můžete mít všeho, ale prostě to zdraví si za ty peníze nekoupíte. Takže jestli chcete, tak plánujte a dělejte si grafy na další pětiletky a řešte. Ale to jsou věci, které jako nemá smysl. Nejpodstatnější je ne, jestli ráno vstáváš kvůli honoráři, ale jestli tě ráno něco baví. Když neřešíte, tak vlastně všechno vám ten vesmír posílá tak nějak jako nenásilně. Pojďme to tak jako se uklidnit a víc se radovat a mít stresovat. Třeba dneska je venku hezky a svítí sluníčko a to je úplně nejpodstatnější. Takže neřešte krávoviny. Když se totiž něco stane, něco opravdu vážného, tak takovéhle věci neřešíte. Naopak jste vděční za to, že ještě můžete zažít. Je to fakt krásná myšlenka pomoct lidem, který máme všichni ve svém okolí. Každý rok jsem pyšnej, co dokážem. Dokážem to letos zase? Určitě si to užijeme. Moc se těším. Přijďte. Ta růžová je fakt super. Netreba nic řešit.